den, vážení televizní diváci. Do dnešního rozhovoru Britských listů jsme se rozhodli zase pozvat pana Marka Beneše, podnikatele z Ostravy, člena předsednictva společnosti Hedviga Group, který má kontakty s nejvýznamnějšími českými činiteli i podnikateli. A uplynulo pár týdnů, než jsme spolu hovořili naposledy v této koronavirové situaci. A mě by, pane Beneši, zajímalo, jaká je situace teď, podle vašeho názoru. Já si myslím, že dynamika situace je velice rychlá, bude ještě rychlejší. To znamená to, co jsme řešili před měsícem, kdy jsme tady všichni řešili, jak hodně se budeme chránit, jak to budeme tu nemoc překonávat, tak myslím, že nálada ve veřejnosti a všude se teď mění to, jak dlouho to ještě bude trvat, protože stále opakuji to též. Ten svět se změnil, nejsem samotný, kdo to říká. Já prostě považuji koronavirus za roznětku, která spustí nějaké další procesy, které stejně už byly nazrálé. Nejzajímavější na té celé věci je, s čím já se tady setkávám okolo sebe, ale i v Praze, že většina lidí si myslí, že se nepřihodí nic. Že všechno bude tak, jak bylo, že se vrátíme do práce, že se vrátíme do svých firem, že ty firmy se rozběhnou, že půjdeme na ty dovolené, že pustíme ty lidi do těch škol, no a tak nějak jako budeme pokračovat dále, tak jak jsme vždycky chtěli. Jaké procesy to rozjede? Je to fascinující sledovat. Jsem se svým názorem v menšině, protože většina lidí i méně vzdělaných, i více vzdělaných, i podnikatelů, i lidí z vlády má pocit, že je to věc, která je snadno překonatelná. Já si to nemyslím, budeme mít hospodářskou krizi, bude hluboká a prohloubí se do příštího roku, který bude ještě daleko dramatičtější, protože třeba si uvědomit, že třeba pokud se týká Česka, tak rozpočet Česka příští rok vidím velice, myslím státní rozpočet, vidím velice, velice problematicky, protože tam vypadne mnoho příjmů, které dneska ještě jsou. Tam teprve nastane ta dramatická situace. Do toho máme věc, že ten virus se vrací a nevrací. Nevíme, jak moc se vrátí, kdy se vrátí, jak bude silný, když se bude vrátit. No v současnosti Česká republika je na tom velmi dobře, dokonce Guardian ji skoro cituje jako příklad, že prý britská vláda studuje, jak to dělají Češi, ale samozřejmě problém je v tom, že když začnete uvolňovat, tak ten koronavirus je první tři týdny asymptomatický, bezpříznakový, takže vy pustíte lidi do obchodů a začnou se chovat prostě bez roušek a tak dále a nikdo nebude vědět, jak se to šíří a za tři neděle máte druhou vlnu, že jo? Nehrozí toto nebezpečí? Hrozí, dokonce je úplně jasné, že druhá vlna bude, protože vždycky byla epidemie druhá vlna. Když se podíváte na španělskou chřipku, tak byla druhá vlna, dokonce byla horší než první vlna, to vám řekne každý odborník, pak bude ještě třetí vlna. My jsme dali dilematu úplně jednoduchém, který není snadné pro nikoho. Jak moc jít do restrikcí a jak moc to uvolňovat? A můžu vám říct, že co člověk, to názor, že zatímco my sledujeme, kolik lidí nám umřelo v nemocnici, tak se můžeme dostat do 500letého sucha. 500letého. Já ještě k tomu, jak říkáte, že je, a jako všude po světě, debata o tom, zda tu ekonomiku uvolnit, a nebo naopak držet tu karanténu. Četl jsem dneska jeden komentář, že když by se lidem dalo volba, jestli budou chudí nebo mrtví, tak co byste volil? Tak já se netajím, protože jsem to několikrát psal, že já samozřejmě preferuji spíš to uvolňování. Je to osobní nastavení každého člověka. Podívejte se, když jste mladý, tak máte jiné preference, než když máte třeba 70 let. Tak to prostě i když je. Teda pár lidí umírá na ty infarkty i ve 30 v Americe, že jo? Samozřejmě, ale společnost je taková, že lidi mají různé zájmy. A ty zájmy jsou protichudné. A politika je o tom, že sladuje protichudné zájmy tak, aby jsme se tady všichni nepobili a našli nějaká řešení. Jo?
A hledat řešení z této situace bude velice komplikované. Jak to rozvolnit a přitom to neohrozit? Přičemž rozvolnit musíme. Jako tvářit se, že nemusíme, je iluze. Naše ekonomika a všechno musí fungovat, protože když to nebude fungovat, tak tedy dojde k dalším velkým, ale velkým prostě výpadkům a ztrátám a na konci jsou taky mrtví. Jestliže nebude fungovat prostě nemocnice, se bude zahlcená nebo bude v hospodářské krizi bez peněz, tak vždycky budou mrtví. Jo? Kteří mrtví jsou ti mrtví, které můžeme oželet a kteří mrtví jsou ti, které nemůžeme oželet. To je veliké dilema. To je docela drastická formulace. Když se podíváte na Spojené státy, kde mají skoro 60 tisíc mrtvých, tak už je to trošku problém, že jo? Potom ta volba. Je to Sofiina volba. Je to Sofiina volba, je to velice nepříjemné. Já těm lidem, co vedou ty státy, nezávidím. A je třeba si uvědomit, že cokoliv oni udělají, tak budou konfrontováni s věcí, kterou nezažili. A to, co dneska jako vnímám jako to nejpodstatnější, v červnu budeme řešit jako nejpodstatnější úplně jiné věci a v září zase úplně jiné věci. Je třeba si třeba uvědomit, že lidi si zvykají velice snadno, no snadno, to jsem přehnal, ale zvykají si na nepříjemnosti života. Řeknu příklad, jo, máte válku, už jsem to zmiňoval, máte nálety. Na začátku se bojíte, když ty nálety pokračují, jako ve druhé světové válce, tak ty lidi už si zvyknou na ty nálety. A každý nálet znamenal mrtvé lidi. Tady mám riziko, že umřu při náletu, ale pořád chci někde chodit a chci chodit do kina. Prostě lidi najednou v nějakém okamžiku budou chtít najít tu rovnováhu mezi tím rizikem a tím životem. Protože celý život i náš je rozhodování mezi naším rizikem a naším životem. Mohu se vás zeptat na jednu ekonomickou věc. V Čechách se objevují názory, že nejvlivnější podnikatelé nebo možná oligarchové dostanou právě ty koronavirové dotace, které nedostanou menší podniky, které budou krachovat a to umožní velkým rybám sežrat ty malé. Ale ku podivu Evropská unie naprosto zdůrazňuje, že tohleto právě se nesmí nastat a také nesmí nastat to, že by podniky ze zahraničí, například mocné čínské podniky, sežrali většinu ekonomiky třeba České republiky nebo co já vím, Polska a tak dále. Nevím samozřejmě, do jaké míry má Evropská unie účinné prostředky na to, aby tomu zabránila, když nedokáže zabránit propadu Maďarska směrem do autoritářství, ale v každém případě je to docela zajímavá otázka. Váže se to taky k tomu, když se podíváme na Británii a vlastně do určité míry i do Ameriky, tak tam vláda poskytuje obrovské množství, řekl bych, takových už vrtulníkových peněz. Jednak lidem, kteří dočasně přišli nebo možná trvale o zaměstnání, anebo teda i podnikům. Včera například britský minister financí oznámil, že i malé firmy dostanou do 24 hodin půjčku 50 tisíc liber, tedy 1,5 milionu korun, že to bude velmi operativní. Tohleto v Čechách zdá se mi příliš dobře nefunguje, opravte mě, jestli to říkám špatně. A znovu se vracím, myslíte si, že skutečně dojde k restrukturalizaci české ekonomiky tak, že bude vlastněná hlavně velkými firmami v zahraničí i oligarchy doma? Že moje odpověď na vaši poslední otázku. Já si myslím, a je to velice už teď pravděpodobné, že dojde k restrukturalizaci české ekonomiky, že bude převzata zbytek ekonomiky českými oligarchy a firmami ze zahraničí. Aha. Ta pravděpodobnost se zvyšuje. Teď vysvětlím, proč si to myslím. Češi se opět rozhodli jít vlastní českou cestou, jako vždy. Naše specialita je, že my, když se podíváme, co kdo kde dělá někde třeba, jako třeba v Německu a tak dále, tak my vždycky řekneme, ne, to je zbytečný, protože máme své fantastické nápady. Takže zatímco Spojené státy se rozhodli, že budou tisknout peníze,
četl jsem rozhovor se šéfem Fedu Kaškárim na CB, nebo viděl jsem ho na CBS, tak Kaškári říkal, já natisknu, kolik je třeba, pošlu to všude, ty peníze. A je mi všechno jedno, kolik kdo dostane a jak, protože když se mi položí firmy, tak už je nikdy nedám dohromady. To říká chlap, který vyrábí americké peníze. Evropská centrální banka bude dělat to též. Co budou dělat Češi? No, Češi jsou zásadoví, samozřejmě. My si ty peníze půjčíme do té situace. Teď vám řeknu rozdíl. My si je půjčíme od nějakých věřitelů třeba ze západní Evropy. Jak je získají ti věřitelé ze západní Evropy? No, oni si je vytisknou. Oni udělají to, co si neuděláme my. Oni si elektronicky ty peníze vyrobí, pošlou je nám a půjčí nám možná za procento 25. To znamená, že my je budeme vracet. To snad chápete. To znamená, naše rozhodnutí je, že budeme někomu dlužit tomu, kdo si ty peníze právě lusknutím prstu vyrobil. Toto nastane, takže si je půjčíme. Je to velmi pravděpodobné, že si je půjčíme od těch, co si je vyrobili. Oni tu ještě nejsou, ono se teda pořád mluví, kolik už jsme dali, kde jsme dali, ale my jsme zatím ještě nic nedali. To, co říkáme, že jsme dali, to znamená, že někdy dáme. Jo? Takhle se funguje tady. Že tady se vždycky přijde a řekne se, že se něco děje, ale ono se to ještě neděje. Ono se to možná někdy bude, jo? A nevíme kdy. To znamená, já jsem opravdu sám zvědav, až ty peníze poputujou tady, jak skrze tu ekonomiku jako budu procházet. To znamená, můj odhad je, že první to dostanou samozřejmě banky, ty 4-5 nejdůležitější, a to musíme poslat těm velkým podnikům, těm velkým nadnárodním a tak dále, od Škodovky níž, protože položí se Škodovka, končíme, takže posíláme to tam. Zase nikdo nemůže zaručit, že Škodovka to nepošle Volkswagenu, prostě to vám nikdo nezaručí. A pak to půjde níže a níže a níže a níže, tam už asi těch částek bude míň a míň a míň. No a já to řeknu tak, tady existuje nějaká sestava malých a středních firem, některé vlastně ne, nějakými Čechy, výkonných, perfektních firem, ziskových, já pár lidí znám, co prostě za 25 let vybudovali něco krásného, ty lidi obdivují. A oni teďka začnou prostě mít potíže, buď nebudou mít odbyt, nebude kam to poslat, nebo nebudou mít součástku, anebo někteří nemají pracovníka, protože měl tam Ukrajince, měl tam Poláky, měl tam Slováky, ty tam nemám teď, jo. To znamená, hodnota těch firm půjde velice prudce dolů. Já sám mám na stole každý den nabídku na jednu firmu. Za pár měsíců, když to bude ještě mnohem levnější ta firma, protože budou mít problém s úvěry, s cashflow a tak dál, přijde někdo, buď od nás, nebo z západu, který ovšem nebude mít sám problémy, protože třeba dostal, třeba on problémy měl, ale mu ty peníze poslali. Tím pádem, že mu peníze poslali, tak on je zdravý. On je zdravý, on dostal peníze. Jde a jde si tu českou firmu, která bude zadarmo, koupit. Prostě si ji pořídí. Tohle to klidně může nastat. Samozřejmě pár lidí mi řekne, to už jsem taky zaznamenal, ono je to jedno, kdo to vlastní. Čech, cizinec. Já si myslím, že to není jedno. Vysvětlím vám, proč jste vlastník, rozhodujete, kam půjde ta přidaná hodnota. To, co jste, ten zisk. A když to bude cizí firma, tak to prostě bude vytahovat ven. A my přece dobře víme, že tuhle republiku opouští 300 miliard ročně a přímo, nebo opouštělo, teď to samozřejmě prudce klesne, na dalších skrytých transferech. A kdyby to neopouštělo, kdyby se to třeba tady zdanilo, tak jsme třeba mohli mít o 100 miliard více. Já si myslím, že to proběhne. Já nevidím jediný způsob, jak tomu zabránit, a navíc se o tom ani nedebatuje. Ta společnost vlastně takhle na to kouká, vlastně je s tím asi smířena. Rozumíte, nejvíce fascinující je, to musím říct, já jsem mluvil s několika jako mladšíma lidma, kteří byli společensky aktivní, a ptal jsem se jich, co budete teďka dělat, až třeba začne ta hospodářská krize.
A teď se tady ta struktura té ekonomiky a to vlastnictví zase promění. Vy chcete mít ztracenou dekádu? Vy to budete takhle pozorovat? To bude velké téma pro mládež. Co s tím udělat? Pane Beneši, to jsou velmi důležité otázky. Musíme končit. Děkuji vám, že jste je vznesl. Vážení televizní diváci, děkujeme vám za pozornost. Zamysleme se nad těmito věcmi. Zatím nashledanou. Díky. Díky se krásně.